No, loupí ti vyjebány! Tak, na... Hitman Gradeso? Ne. Dobrý, dobrý, dobrý. Uzerám to na jek. Ty, a tady mě ty lidi naňoval. Dobrý den, mi Jory. Ahoj. Šaj, šaj. Pašťa, mě nebe šaj. Ne, dili, no. Nebude to vadit? Hej, morej. Ty do piči. A bebe šokádej. Ne, jsem ne. Tak ádej. Jsem taky ne. A kam si mám sednout? Ty do piči. Vyčaj, on kamez magi. No, no, no. Ne, tak. Kada? Kady šťáva, kamez? A vraču. Sedni sem. A. Čurmán, more. He. Rovně magi na kajel. Edil Eminč. Ale milá ketová. Ára, hej. Šaj to mi ke chápu dát tu mar obedos? Au, vyrocha bed. No, manjen, daj to nechutá, more. Cicho, cicho, cicho. Malinké je plno sprosté časopisy. Mám plno porno, mám doma. Hej, hej, hej. Suda. Dobrý den. Čaviko, hlavně. Nikol na žádný sopis mangiač. A vaké, nějaký sprostěrný, mluv, mluv, mluv. A co to mluví, co, já jsem byl někdy sprostý do piči? Hej, má někdo mě, hej, má najselači. A kde je tu kemiť? 7 děti má a 2 roky seděla. Oh, boha, si jebem. Ara, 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 ara. No, píži mi jebany! Tak to jsem dal tu buzerantku. Je vám něco, pane? Nic, nic. Boha, jebem. Ta furt. Pochvášení. Dobrý den. Jezme na vňáču. Trušel je minč, také mám jedy na kolačipky. Do piči už tady. Furt to někam schováváš, furt, furt. Sarman poraží Nela. Tak s tebou uvidíš, jak bude... Tak s tebou bude hodně špatně, do piči už. Píčo jedna mě z tebe poraží! Stavý Romní mangé jiněm. Do piči. Karoro, me peskalava mi regada a dělala také pálí za Dremič, aby si věděl, jo? Bo ty dnes stejně nemáš rád. No, tak to by šlo. A ty mi řekni, kdy tak půjdeš do piči odsaď. Mámě. Jenom tak bych chtěl vědět, abych... jsem si mohl se bodit kurvy. Nebo... No? Já tě stejně jenom využívám, tak já nevím, co chceš. Krista panu Mariju. Moment, moment, moment. Hazla baba Kerigoj? Já už nejsem takovej debil. Kokotona, jak to, já jsem debil. Jaj do piči! Ona po Kristu má poražilo by tě, ty kaštuní míč, mega míč! Pane bože můj, co mě tu kia Kanada? Kade šmouha, no. Poražilo by tě i s tvojou mámou, kurvo. Labirinu.